Prušánky, sobota, čas krátce po obědě. Před kulturním domem se začínají scházet malí, starší i ti nejstarší v podlužáckých krojích. Společně totiž budou slavit vinobraní. Po krátkém zpěvu a tanci před kulturním domem se prušánečtí krojovaní vydali průvodem přes celou vesnici do areálu vinných sklepů v Nechorách. Někteří diváci tady na ně čekali už od rána a tak se prostranství mezi vinohrady začalo rychle plnit. Kromě přespolních návštěvníků přivítali průvod také místní v čele se starostou Lubomírem Zahradníkem. Dneska je vrchol vinařských aktivit, vrchol všeho, co se kolem vinohradu děje během roku. Je to klasické vinobraní prušánecké. Koná se toho hodně, jak vidíte, je tady spousta lidí, což je nádherné, máme krásné počasí, lidé chodí po Nechorách, ochutnávají burčák, ochutnávají víno, baví se, prostě prima. Dětský soubor Nechoránek, ženský a mužský pěvecký sbor, dechová hudba Bojané, cymbálová muzika Galán a samozřejmě prušánecká chasa. Ti všichni se postupně na pódiu představili. Dopředu chasa připravuje slavnost vinobraní. Tak vlastně dá se říct, že vlastně ten tanec a celou tu vlastně asi tu besedu, co máme, tak trénujeme 2-3 týdny dopředu. Máme 2-3 zkoušky, 4, pak generálku den před tímto a to myslím akorát stačí. Pak den před tím se, no vlastně dneska se chystala ta hora, se vlastně dělaly se ty kvítka na to a všecko, takže se předělávalo, takže si myslím, že ty 2-3 týdny jsou akorát na to. Bratří září žijen radí, když slunečko zrna hladí, že na podzim už tichem vání hlásí se nám vinobraní. Je to pro vás taky o tom, že si dáte monterky a jdete do vinohradu? Tak babička má vinohrad, z naší rodiny jediná, takže jakože chodíme pomáhat do vinohradu, chodíváme stříkat pravidelně a tak a pomáháme. No. Většinou na vinobraní se zjede třeba větší rodina a pomáhá se jakože takto ve velkém, takže tak probíhá. No. Tak je to prožívám takým stylem. Podle starosty Lubomíra Zahradníka je důležité nejen umět předat zdejší tradice mladším generacím, ale také umět je dobře propagovat a přilákat tak do Prušánek i ty hodně vzdálené návštěvníky. Jsou tady Češi, Moravané, Slováci, jsou tady Kanaďané, jsou tady Američané, je tady skupinka milých přátel ze Švédska. Třeba konkrétně ti Švédové jsou tady úplně poprvé. A jsou nadšení, jsou úplně, já to neumím ani vyjádřit, jak jsou z toho konsternovaní. Jak se vám tady líbí? Já neřídím, takže koštuju všechno. Líbí. Už sem jezdíme 10 let. Takže už je to pro vás známé prostředí? Známé a milé. Dostali jste tip konkrétně na tuhletu akci nebo jenom projíždíte? Jsme tip, takže jsme se sem jeli podívat a je to skvělé. Můžem doporučit. Na vinobraní v Prušánkách bylo počasí téměř jako na objednávku. Nikomu se domů nechtělo a tak bylo v Nechorách plno i dlouho poté, co se na pódiu uklonili poslední účinkující.